going to be amazing. A lot of people, a lot of Spartans at Letna, and hopefully also in the park afterwards. So it's going to be amazing. I hope the boys will find the last energy to put out on the pitch and make sure that we get a win in the last game at home. Would be a fantastic end to the season. But of course, like all other Spartans, it's going to be amazing to see that trophy go in high up in the air. Ale víme, že před náma je ještě zápas důležitý, který je potřeba vyhrát, protože samozřejmě kazit si ty oslavy tím, že uděláme nějakou blbost z Plzní, tak nepotřebujeme a chceme si to užít v plný parádě. Pro nás všechny je to, si myslím, splněný sen a my si to užíváme a užívat ještě budeme dlouho. Je to mazec prostě. Strašně se na to těším, že to je takový jako... Samozřejmě to bereme vážně, ten zápas, ale prostě víš, co potom přijde. Takže chceme to ukončit tu sezonu určitě vítězně a zvednout ten pohár. Tak těším se moc, že zatím jsem bojoval jenom o záchranu, takže teďka trošku se obrátili póly, takže se těším, až si konečně něco zvednu. Takže paráda. Tak oni mají ten kádr taky docela našlapaný a bude to tvrdý utkání asi jako vždycky. Myslím si, že oni nám to tady nebudou chtít nechat zadarmo, možná nám to budou chtít zkazit. Myslím si, že na to Sparta čekala strašně dlouho a my jsme rádi znovu to. Abych byl upřímný, tak ještě to nějak jako vstřebávám. Doufám, že až uvidím tu trofej, až to zvednem, tak to tak jako všechno sepne a bude to jakože fakt reálný, no, protože zatím je to takový rychlý, všechno, furt se něco děje, furt se něco slaví, málo spánku, takže doufám, že po té trofeji tak to fakt jako nabyde takový tý reálný představy, že ten sen se fakt stal skutečností a že to bude hezký, no. Za mě je to úplně jedno, proti komu to zvednem. Já jsem rád, že to zvednem. Well, I think right now we're just trying to figure out who is able to play. We have a few suspensions, we have a few injuries. We have a few players who got some kicks here and there from the last game. But like I said, we want to win the game. We want to win on a high, and we'll try to put up the best team possible to try to win the game.